našrou, druhým tlačítkem, pravým tlačítkem, příkaz repeat. V téhle první tabulce já vybírám, kterou vás Bůh chci jakoby kopírovat, jo. Musíte si vždycky uvědomit, která vazba nebo který plochy zůstanou stejný, nebo idečka těch chod, když to řeknu, jo. Idečka těch vazebních chod, které zůstanou stejný. V tomto případě tahle, ta vazba mate, ta naše druhá, ta vazba mate je mezi teda, mezi tou boční stěnou a mezi spodní dosedací plochou hlavy toho šroubu, ta bude pořád stejná. Bude to vždycky tato boční plocha s idečkem X a tato spodní, nebo ta spodní plocha toho dosedacího šroubu s idečkem Y. A to samé idečko to bude mít XY, to bude mít v této vazbě, XY to bude mít v této vazbě. Jo, mně se budou měnit jenom idečka právě, nebo tohle idečko té válcové, té druhé, té vazby insert, idečko té válcové plochy toho šroubu bude stejný, protože ten šroub bude pořád stejný, ale budou se měnit idečka tady těch válcových děr, jo, proto ty budou, jakoby, ty budou jiný, takže já musím označit tu vazbu insert, ta se bude měnit, jo. Teďka kliknu na příkaz add, takže mám označenou vazbu insert, kliknu na příkaz add a teď už to po mně chce, abych vybral jen ty plochy, ty válcové plochy, jo, jakoby, teď je, takže já kliknu na první válcovou plochu, automaticky se mi tam přidá šroub, kliknu na další válcovou plochu, na šroub, zase příkaz repeat, a označím tyto dvě vazby, ty se mi budou kopírovat, jak insert, tak mate, jo, insert i mate. Víte, který dvě vazby to si bude dát. Teď dám, zmáčknu například add a teď vybírám, co to po mně chce. Nejdřív to chce po mně vazbu insert, takže pro první díru vyberu tu válcovou. A když dáte